co? Borca! Cože? Teď se nám to okolo zjelo. Já budu na odpátek. Já jdu pásťo po prdele. Kdo má víc? Pásťo po prdele, dělej. Pásťo, vole. Milo. Jasné. Jo. Čau. Kam jedeš? A není pohár, vole. Milo. Já nevím, co ti děje, co ty, vole. Ty by se nám vešli. Máme autobus, nezapomeň.